Takže ahoj lidi, zdraví vás Limit u dnešního videa na hru Eri. Je to hrodová hra, tentokrát to nehraju z Dauntlem.cz, ale sám. A Dauntlem.cz to bude taky natáčet. Tady vidíme nějakou kočku, nebo ještě mňouka. No nic, ale asi tady nic není, nebo je to nějaký tunel? Ne. No tam je žebřík, ale to pochybuju, takže půjdeme tudy. To nevím, co to je. Super. Mluvám se. To je vlastně, tady máme sebrat nějaký věci, aby jsme přežili, je to něco na ten způsob Slendermana. Paint. Mám nějak malovat. Tak levým tlačítkem sprajuju. Asi jsem to můžu označit jako kde jsem byl a tak. Ty zemní kam jsem. Ale tady nevím. Ty vole, jsem se lekl. Vezmi se. Tak teď tady nějak přeskakujeme. Klik. Hold left. No, to jsem už na to jsem přišel. Ale tady je něco. Hele, jsme vypnuli. To už ty. Ty vodo, co tam je? Jdem něco? Asi jo, co? Ty vrděho. To jsem se lekl. Nějaké krvavý ruky tady byly, nebo co to bylo? Baterku by to chtělo. Ale, mříže. Ráda. Tady jsme už byli teda, to tady nějak označím. Tady jsme to neprali. Jasně. Padlo jsem. Teď jdem asi tudy. Ale, co to je? Ale kočka tady je zase nějaká. Já nevím, co tady mám dělat. Je to docela strašidelný, ale tam je nějaká kočka, tam asi máme jít, ne? Hele, to je kočka. Hele, ono se dá sebrat. Tak čekáte, já jsem nesebral tam tu kočku. No, sám to nebude vadit. A i pak seberu, když to bude vadit, teď stejně musíme najít nějaké věci. Tady nevím, proč sbíráme kočky. Ale z nějakého důvodu asi bychom je měli brát. No zase tady teda, no. A tam je ta kočka. Tady nevím, kam máme jít. To máme jasně kam jít, nebo já nevím, já jsem to fakt nehrál, omlouvám se. Možná jsme museli sebrat tu kočku, aby jsme tady něco, nebo tady něco sebrali nějaký když jsme jsou tak trošku probouraný.
není něco, že bych musel ještě sebrat. Větra. Ale tady jsou dveře. Aha, wow. Tak to je asi tady, tudy. Ježišu. Jako docela se bojím, jako ono se to nezdá, ale je to docela scary, no. Kočko. Zase nějaká kočka mě uká. A já vůbec nevím, jestli jdu správně. No, ne, počkej, tady jsem byl, tak asi jdeš směrem. O, to jo, ne, tak tady jsem nebyl. Ježimaja. Tak to bylo docela scary, no. Viděli jste to? Co to tamhle je? Ačko. Mám nějaký klíč, nebo co to tam psalo? Něco s key jsem tam viděl. Hezký. Ale kočka, paráda. Mám kočku. Ty vado. Počkej, nejdu na zpátek. Snadná. Já nejdu. Já mám nějaký klíč. Já jsem ho sebral. Nevím, co to. Počkej, já jsem sebrala nějaký mas. Ty vole. Otevři se. Nechtěj se otevřít. Možná k tomu potřebujete nějaký klíč, no já nevím. OK, tady jsem našel co? To by mohl být nějaký ten klíč. Dobře. Je. Jsem se lekl. Dobře se. No. Ale tady zase nějaký. To fakt teda nevím, no ty jo. Jo, tak to teda to moc nemáme zatím. Co to je? Co to je? To není tak strašidelný. Co děláš? Co je? Počkej, to jsem jako mrtvý. Nejsem. Počkej, man, woman. Woman. No, to je teda nechutný. Jsem myslel, že to kluci mají horší, ale...
No? Tak asi mám. Oh! Co to je? Tak zase jo. Co to je za klauna? Tak asi tudy. Nemůžu. Tak asi tudy. Nejspíš. Ne, nech mě. Nech mě. Nech mě. Nech mě. Man. Hele, tady, díra. Díra. Ne, není to díra. Co se mi zdalo teda se jenom. Co je? Ha! Ty vodo. Tak to teda fakt nevím, co mám dělat, jako. Ty vodo. Ten má ránu. Jasně. Já tomu dám ještě tak 3 minutky, pak to pauzu. Teda pak to... jakože stopnu to video. Počkej, tak já to zkusím proběhnout rychle. Není tady. Ha! Ty voda. A když on není tak děsivej. Nebo děsivá. Tak já nevím, kudy mám jít, sakra. Tady ne, tady je to jsou ty záchody a tam jako cesta nevede. Nebo jsem slepej. Teď zkusíme woman. Počkej. Je tady někde něco? Není. Ale kočka tady je nějaká. Něco vždycky mňauká. Nejsi tady kocičko? Tady? Já na to nevidím. Je vodo. Ha! Dělej, běž, dělej, pojď. Dobrý, dobře já, jsem dobrý. Já teď jdem ven. Teď to vypadá díra nějaká úplně. Ha, co je to? Ber to. Mám klíč. Ale mám klíč. No, tak tady to uděláme asi něco delšího, ale pro dnešek by tady to bylo z té hry všechno. Já se s vámi loučím. No, určitě natočím další part, takže zatím se mějte, přeji vám pěkný zbytek dne.